Podobně jako Kepler nechal znít sféry planet vesmírným souzvukem, rozezněl Královéhradecký dětský sbor Jitro na začátku prázdnin sféru Hradeckého digitálního planetária a hvězdárny. Jitro, hlavní sbor, tady vůbec zpívá poprvé. My nejsme jenom v planetáriu, ale jsme i v tom sále ve staré budově. A zpíváme tady se skupinou, kde vlastně jde o první koncert po odchodu velké skupiny maturantů, což byly krásné hlasy. Zda uspíváme program bez nich, to musíme, je to tak každý rok. Program, který se uskutečnil poprvé, spojil hudbu a moderní pohled na vesmír v show s názvem Muzika. Cílem bylo vlastně spojit tu hudbu s vesmírem. Existuje prostě taková ta starověká myšlenka muzika, což je jednota toho vědění a umění dohromady. Oba subjekty, tedy Královéhradecký dětský sbor Jitro i Hvězdárna a planetárium Hradec Králové, chtějí v tomto projektu pokračovat i v budoucnu.